krásný den. Máme sobotu 12. pokud se nepletu. My jsme se právě vrátili a vracíme se z dovolené z Egypta. Pokud to klaplo, pokud ty záběry byly fajn v pohodě, tak vám tady hodím ještě odkaz někde na video, ať se na něj můžete mrknout. Bude to asi takový nějaký kratší sestřih, uvidíme. Pokud by vás taky zajímaly nějaké věci kolem dovolené, takhle s dítětem, letadle, cokoliv, tak mi asi dejte vědět, napište mi pod video a já se to pokusím nějak sepsat. Je taky možný, že tohle video bude první a potom teprve sestříhám to video z Egypta, protože tady ty vlogy jsou vždycky složitější na střih a tak, takže možná vydám dokonce první tohle a pak až ten Egypt. Takže klidně mi pište, pokud máte nějaký dotazy, ať to do toho třeba ještě vložím. Zároveň teda máme sobotu, my teďka přijíždíme domů a jenom zastavíme a Elka nám musela v autě, tak jestli nechám spínka, zatím vyložíme věci z auta. Já okamžitě dám vyprat a asi si rovnou vezmu auto, uvidím, jak se zbudí, nezbudí a zajedu rovnou na nákup, protože bych to mohla nechat i na zítřek, ale to budeme s Áďou sami doma a ona je přece lepší, když ten nákup udělám rychle. Já teďka sama budu na tom mít tak jako ty myšlenky, nemusím lítat někde za Adinkou nebo hlídat ji, aby mi nevyskočila z vozíku a potom to i hezky doma vyložíme, takže já zajedu rovnou na nákup, takový ten návrat do reality, protože zítra hnedka jde Tom do práce. No, je kolik hodin? Máme 3, ne? Jo, posunutý čas. Takže jsou 3 hodiny, takže úplně perfektní čas, že ještě prostě máme fakt na to v klidu čas, to praní je i v klidu, musíme fakt i celý kočárek vyprat, ten je fakt nechutný úplně. Jak jsme tam s ním jezdili všude, od písku, od bahna, úplně hnědej, a jezdili jsme tam s ním na jídlo, takže ten je úplně špinavej. No a už jsme doma, už přijíždíme k domku a my nám i zítra přijde právě večer někdo na prohlídku bytu, protože právě jak tady končíme nájem, tak samozřejmě po nás přijdou nějakí noví nájemníci, takže naštěstí doma máme uklizeno, my jsme uklizeli ještě předtím, než jsme odjeli pořádně, takže ještě bych chtěla třeba vyprat peřiny nebo tak zítra, ale to už je takový jako, že to není úplně nutný. Teď tak napadlo jako. No já nevím, kde jsou klíče. Čas jsem nechával tady. No, že jsme nechali u taťky a pojedeme hodinu zpátky. Jej. To mi ani neříkej, ani ze srandy. Ne. Tati, nevzala jsi z naše klíče a nepojedeme teď zase hodinu. To by mě klaplo, ej, to by mě klaplo. Tady jsou. A nedá se třeba někam do baťohu nebo něco? Klíče se našli v košíku, je to dobrý. Paťka je prozíravej. No, tady otevřu, vyvětrám. Tak, pouklízela jsem nádobí, teďka se nám tam pere první pračka se světlým prádlem, ta byla fakt úplně narvaná, to samý bude tady ta černá, pak tady mám takový jako barevný plavky, ručníky a tak, takže 3 pračky to budou dohromady. Já jsem to dala jenom čistě vyprat, protože nám Adelka spí v autě, tak jsem to dala na hodinku na vyprání, ne na vysušení. Za hodinku tam hodím tady to černý a pak doufám, že teda už pojedu na nákup, ať se ještě otočím v rychlosti a dám vysušit rovnou věci typu trenky, ponožky a tady tyhle ty ptákoviny. Samozřejmě plavky a ty rychlo usychající, kde jsou ty ručníky, ty dávat, usušit nebudu, to tady hodím jenom na sušák. Vrátila jsem se z nákupu, já jsem sama na nákup, takže docela náročný. A taky v půlce nákupu jsem si uvědomila, že budu mít krabičky, o kterých vám řeknu brzo, takže mám tady trošku víc ovoce a zeleniny. Tam si vždycky zastavím asi jako na nejdelší dobu, to vybírání a tak, takže toho tady mám trošku jako normálně, trošku víc vlastně, ale potom jsem si volala s Tomem a uvědomila jsem si to tak, že maso jsem vzala jenom Tomovi čistě a nějaký jako sýry a tak. No každopádně prostě klasika, takže asi vám to zase nebudu ukazovat, ten jezet neukazuju úplně prakticky stejný nákup z Lidlu. Tentokrát se mi i podařilo, to mám vždycky strašně ráda, to mi dejte vědět, když si to ještě, tady mi Tom nabalil nějaký tašky, když si to rovnou při tom vyskladávání z toho košíku rozstřídíte, takže tady tohle tašce je pečivo, nějaký toustový chleb jsem tomu vzala, tady je takhle ovoce, zelenina, tady mi Tom takhle donese, tady jsou hlavně chlazené věci a nahoře jsou naházené taky věci, co by se mohly rozbít, třeba vajíčka nebo jahody, aby nebyly rozmačkané. A tady je taky další zelenina, nějaká okurka a něco na polívku a tak. Já dělám na večeři batátový hranolky, co jsem koupila.
A k tomu udělám guacamole, takže teď postupně tady vytahu ingredience. Soused mi před malou chviličkou donesl dva balíky, které mi přišly včera, když jsme byli ještě na dovolené. A prosím vás, zase je to od Big Boye. Vůbec nejsme domluvený, vůbec o ničem nevím, musím jim napsat, já jsem vlastně říkala, že jim napíšu předtím, že mi ten balíček přišel a napsala jsem jim, myslím jenom něco ve smyslu děku a bylo to předovano a nestíhala jsem, takže vůbec netuším, ale mám tady teda zlatonku zero. Potom tady mám takhle double trouble, a to nějak štěrchá, takže tam, co tam je, mandle, mleté mandle, bílá čokoláda, no, uvidíme, ale prosím vás, Big Bueno bych asi jako tak nějak cítím tam náznak Kinder Buena, protože i ten obsah jsou vlastně mletá jádra lískových ořechů, potom třtinový cukr, odstředěné sušené mléko. Pane bože, já si myslím, že tohle bude právě strašně dobrý, samozřejmě tam i cukr, v některých těch máslech je cukr, v některých není cukr, v některých jsou jenom čistě oříšky, takže záleží prostě který. Třeba tady je lískové ořechy sladidlo xylitol, potom tam je teda sušené mléko a kakaový prášek a tady v tom posledním, to jsem četla. No a potom teda tady přišly ještě tady ty velikánský skleničky, tady tyhle ty skleněný, to jsou nebe v hubě a tohle jsou by Kamila Šikla, myslím si, že to jsou maliny v nějaké takhle spirulíně obalené, nebo jak se to jmenuje, bílá čokoláda, maliny v bílé čokoládě se spirulínou, tak mám pravdu, jsou to vlastně mrazem sušené maliny a takhle obalené v té spirulíně. A potom tady je druhé, to není už od Kamči a tohle je teda Vanilla Dream. A to je kešu v bílé čokoládě z kousky vanilky. No a poslední, co tady mám takhle od Kamči, co jsem se dívala, tak to je granola, takhle s bílou čokoládou a to vypadá velice dobře. No a každopádně ještě teda tady ty preclíky. Co se týče Big Boye, tak pořád zkoušíme ty másla, zatím jsem zkusila asi pět těch másel. A tomu vy strašně chutnají tady ty preclíky, bere si to do práce, oni mají vysoký docela podíl bílkovin a tom taky choní bílkoviny a ještě jak cvičí. Taky jsou skvělý tady tyhle ty oříšky v té čokoládě, on si to bere taky jako na svačinu do práce, hodí to do kapsy, protože samozřejmě tím, že prostě má práci takovou, jakou má, tak sem tam není prostor třeba ani na oběd, takže když to tam někde vozí v autě, tady takovou nějakou rychlou svačinu, tak je to fajn, on si dělá hlavně ten tvaroh třeba s rozinkama a s různým sušeným ovocem, ale tohle je taky fajn si tam teď někam hodit do kapsy a samozřejmě tady tohleto mu hnedka hodím do tašky, ať si to dá do skříňky, taky úplně super na kopnutí na energii. Já jdu teda připravovat tu večeři, udělám teda ty batatové hranolky a Ďulka už je po večeři, ta jedla jogurt. Dala, koupila si mi rohlík k tomu, tady ten karlovarský, tady tenhle, ten v Lidlu. No a to mi teďka jde nahoru koupat, myslím, že po té cestě úplně vyřízená. Strašně bolí hlava, asi prostě z těch přechodů, klimatizace, zima, teplo, strašně rozbolá hlava, už když jsem jela do Lidlu. Jedu teď připravit tu večeři a upřímně jdu si lehnout asi i dřív, protože fakt mě úplně třeští a koupila jsem, co se strašně těším. A volám tím vždycky Jaro, pažitku, miluji úplně chleba, jenom třeba s máslem posolený a na to pažitku, takže hned si to tady dám někam do nějakého květináčku nebo něco. Krásné ráno, tady u nás už fungujeme, tam jsou posklané věci, teď půjdu uklidit nahoru do ložnice, teď jsem tady vytáhla další várku ze sušičky, tam jsem hodila takové věci, tady ty malinkatý, ať to nemusím věšet. Tady na věšáku už mám uschlý, taky pozbírám taky nějaké věci, co do sušičky nedávám, třeba plavky, nějaké šatičky a délky, tady sukni jsem tam dávala, ať se nepotrhá, nebo tady ty lněný gatě a další, takže to už je uschlý. A Dudu má tady po 14 dnech kaši a očividně moc chutná a snědla ji úplně celou. Uvidíme, jestli nebude chtít přidat. Já jsem včera dělala... Rohlík chceš, tak já ti dám, počkej. Já jsem včera dělala takhle guacamole. Řekněme, je to prostě rozmačkaný avokádo, citron, nějaký koření. Ano, miláčku. Tady mám kousek čokolády a no, prostě nějaký semínka, pistácie. Jsem se trošku jako upravila a dala jsem tam rajčata podle toho, co bylo doma. Já jsem osmahala oběd, který jsme dostali. Ohřála jsem kaši a dostali jsme nějaké vepřové řízky, kuřecí řízky a tady takhle i holandský řízek. Ten jsem trošičku přismáhla, ale bude to určitě strašně dobrý. Krásné ráno, máme tady úterý.
Ne, pondělí. Jsem zblbla, že včera byla neděle. Každopádně mě dneska začíná takhle krabičková strava od Easy Diet. Já jsem se s nimi domluvila na měsíční takhle spolupráci a já se na to strašně těším, protože já jsem ty krabičky řešila už, já nevím, asi v únoru, že bych to chtěla vyzkoušet. A když mě potom oslovili, tak jsem neváhala a hned jsem souhlasila. Já vám budu takhle sem tam ukazovat ty jídla, abyste měli nějakou představu, co mi přišlo a prostě jak to vypadá, jaký tam jsou ty svačinky, snídaní, obědy a tak. Easy Diet to má nastavený na různý programy, jsou tam programy pro maminky, třeba po porodu a tak. A potom tam jsou samozřejmě redukční nebo pro sportovce. No, je tam XX programů, který si vyberete a potom tam je samozřejmě X jakoby těch kalorií na výběr. Takže těch balíčků tam je spousta. Spousta i potom, když třeba vezmu redukční, který mám já, tak potom tam je právě ještě třeba na výběr klasický nebo gurmán. Já mám zrovna takhle gurmán. Tohle je moje první snídaně. Je to takhle nějaký chlebík se semínky. Potom tady je takhle salát, paprika červená a nějaká pomazánka. Nevím, jestli to je tady popsané, co to je. Chleb lněný, brinza, salát, listový, paprika, sýr, žervé, pažitka, řezicha, olivový olej. No a tady potom je svačinka číslo 1. Já jsem si to včera vyzvedla a mám tady teda jídlo takhle na 2 dny. Tady potom vám zítra ukážu. Tohle je všechno na zítřek, takže snídaně, oběd, večeři, tady ty veliký a pak dvě svačinky. Na oběd dneska se podíváme, co mám. Já jsem se ještě nedívala, protože jsem proto jela včera večer dost pozdě, takže jsem tam dala do ledničky. Takže na oběd mám panenku s bramborovýma ňokama, tak to se těším, to miluju, takže to je super. A potom na večeři mám, co to je, lečo? Lečo s cuketou a pórek se zeleným salátem a šedé rajčátky. A vždycky tady je napsaný úplně konkrétně po tomto složení a to vypadá taky dobře. Já se na to strašně těším i v tom smyslu, že si myslím, že prostě ušetřím strašně času v té kuchyni, protože všichni asi znáte, že u té plotny stojíme furt celý den, takže na to se strašně těším, zároveň nemusím přemýšlet a počítat si nějaký kalorie, protože to tady prostě všechno krásně má v těch krabičkách, jenom důležitý to všechno sníst. Krásný den. Je už teda 12 hodin, asi vidíte, že prostě nenatáčím tyhle 3 dny úplně nějak detailně, protože než všechno vybalíte, vyperete, je toho hodně. Do toho nám právě včera večer přišli zájemci o pronájem toho bytečku, co v něm teďka jsme, takže dneska taky přijdou další zájemci, protože vlastně za 3 měsíce, ne, ani ne, za 2 měsíce nám končí nájemní smlouva, takže je toho poměrně dost. Dneska mi přišly krabičky, krabičková strava, která mi tady to všechno strašně ulehčí a já se na to nevyřelně těším. Takže to vám ukážu, až přijdu domů, nebo už jsem něco ukázala i ráno. A teď vám to teda ještě nějak vysvětlím, až sednu doma. Já jsem musela jít Adinku uspat, protože už bylo 12 hodin a brzo ráno stávala, takže usla prakticky hned v kočárku, což jako už je to podruhé včera, dneska. A já úplně hledím, jsem z toho nadšená, protože samozřejmě jako vyjít ven v kočárku a mít ji uspanou za 5 minut, to prostě já neznám, neznáme to, takže tohle je super a snad to vydrží, doufám, že to vydrží. Takže včera jí to chvíličku trvalo, to chtěla chvíličku ještě čapat, ale potom taky po cestě zpátky usla a to bylo teda už v 11, protože stávala v 5.30, snad úplně jsou šílenýho, dneska stávala v 6, a což taky nebylo úplně příjemný, ale brouk. No lez, kámo, tě přejedem. Tak, no a dneska jsem teda vyšla trošku později, protože ráno byl ještě tom doma, vyšla šla na odpolední a zařizovali jsme spoustu věcí, fakt toho máme hromadu. Řešila jsem zubaře, řešili jsme banku, další banku, no řešíme toho teďka strašně moc papírování a tak, takže jsem byla ráda, že aspoň dopoledne udělal jeden hovor, když mi to moc nevytrhne, jeden hovor, ale mám ráda, že se to jsem tak odškrtala nějaký věci z toho listu, nějaký e-maily, že jsem poslala a už mi jich tam zbývá asi jenom 8, což zase je úplně skvělý číslo, protože vždycky to je něco šíleného, co tam je v té e-mailové schránce. Zítra bych měla zase do Čelákovic. Říkala jsem si, že bychom šli i s Aďou na plavání, tak uvidíme, že bychom to spojili. Jedu zase za kamarádkou a no, ten březen si myslím, že uteče jak nic, protože pojedeme na Moravu ten příští týden. Za rodinou zase po měsíci zhruba. A potom jedeme do Karlových Varů. A potom hnedka asi týden na to jedeme do Liberce.
takže fakt to je hodně, ale zase já jsem to chtěla nahňácat trošku teďka, protože potom duben bude už takovej balící a chystací a mám tam narozeniny a jsou tam Velikonoce, takže asi i pojedeme za rodinou, rodina pojede možná za námi, takže ten duben bude taky takovej rychlej, si myslím. No a pak už v květnu vlastně nám budou přidávat domek, takže to už budou lítačky kolem té rekonstrukce menší, co tam budeme dělat a vlastně přestěhovat postupně i věci, potom teda zbytek věcí a od června už bydlíme, takže čeká nás toho hodně. Takže to jsou takové novinky, co jsem chtěla říct tady na cyklostezce a těšíme se neuvěřitelně do toho nového domečku, hlavně, že to bude naše. Včera jsme se právě bavili tady s majiteli bytu, říkali, že nemáme prostě absolutně nic jakoby, proti němu, že jsme s ním strašně spokojení, i ta terasa je právě skvělá. Jediný co, že není prostě váš, náš. Takže samozřejmě lepší je platit vlastně možná ještě trošku nižší cenu měsíčně do vlastního, než tolik peněz do nájmu, když to jde. Takže to byl vlastně i jediný důvod zase teda stěhování našeho, doufám, už posledního. A že už tam budeme spokojení, práci budeme mít blízko a všechny tady ty věci. Už mám najít tu i školku pro Aďu. Ona tam je teda přímo v tom městečku, dědině, nevím, jak to nazvat. Tak tam školka je, ale já jsem našla trošičku kousek dál jinou. Takže uvidíme. Uvidíme, snad se nám tam bude líbit, snad všechno bude v pohodě a všechno klapne tak, jak má, nebudou tam žádný problémy, třeba s tou rekonstrukcí a tak. Tak, já se tady koukám, co mám dnes ještě na jídlo. Teď jsem snědla vlastně dopolední svačinku, to bylo ovoce a potom nějaké jablíčko a hrozno a na snídaní byla výborná, teda musím říct, rybičková pomazánka s chlebem. A ačkoliv jsem na sladké snídaní, tak ta byla moc dobrá. Každopádně na oběd tady mám potom takhle kuřecí plátky na brandy s omáčce se zelenými lusky a vidím tam i bambusové výhonky, to mám ráda. No a to je právě to jídlo, který bych vařila sama sobě a Tom by mi ho nejedl. Potom tady nějaká svačinka, tak to je gazpacho, což pokud se nepletu je polívka, rajčata, cuketa, okurky, cibule, vývar, zeleninový a tak dál. A potom tady je na večeři hnědá čočka s kořenovou zeleninou a bazalkový burger. Burger. Takže to vypadá taky dobře. Tohle zrovna by mi zase Tom naopak snědl. Každopádně já tu Easy Diet mám takhle na měsíc, je to teda krabičková strava, je to 5 jídel denně, mám to nastaveno na nějakou kalorickou hodnotu. Bomba, vůbec nemusím tady nic chystat a prostě ta kuchyně čistá. Myčku normálně zapínám tak jednou, možná i dvakrát denně a teď ji zapínám obden, takže vůbec jsem ji včera nezapínala. Každopádně já to jdu teda dát ještě do ledničky a vytáhnu si asi ten oběd, ten si nepřemýšlím, jestli ho mám sníst teďka nebo až potom, protože my jedeme právě do Čelákovic. No a já vám o téhle stravě určitě dám potom nějaký update, protože mě to strašně zajímá a těšila jsem se na to úplně neuvěřitelně, protože fakt jako úleva odvaření a teďka při tom schonu, kdy se budeme stěhovat a ještě spoustu papíru vyřizujeme, teďka jsem seděla zase hodinu u počítače, je to prostě skvělý ušetření času a zatím ty jídla jsou úplně super, přesně ty, které já bych si dělala, takže zatím je to paráda. A já jdu pozbírat tady tu hordu toho prádla, co tady máme ještě z dovolené. Já jsem vlastně zapala několik sušiček, ale některé věci do sušičky nedávám, třeba tady takhle plavečky, takže to jdu všechno pozbírat, uklidit a potom teda se buď najíme, asi jo, a pojedeme do Čelákovic za kamarádkou. No, takže jo?